Ty máš ty nohy dlouhé. Tak. Už to bylo, už to bude. Už to bude. Koukej, kde ty to jsi? Tady jsou. Ty jsi měl strach, že jsem někam šla, nebo co? Ne, ne. Ne, ne. A už jsi napapaný, že? No ano. Řekni, já jsem dneska dojel do Prušánek. A já to tady už znám, že? Tady. Je. A půjdu do té peřinky. Tam se mně líbí, že? Tam je teplo. Ano, teplo. Teplo.